Čau, ty práve sleduješ ďalší diel News from the Streets. Dneska tu máme špeciálneho hostia, Forgena. Haha, som ťa ojebal, čo? A je tu aj ten Míca, nebo Míka. Nebo jak si to dopíčiš. To je hrozná hláška, ja to bylo. Svoj škváru, vole. Kamu, neviem. Míca nám bude strihať vlogy z hip-hop campu, takže keď tam bude niečo na piču, všetci rapperi mu môžete dať na piču. Bude to hodne zmímovaný a bude to žhavý, tak to čekujte. V příštích několika týdnech. Hej, to je akože... Tady je zeď celou dobu, vole. Chápeš, to je zmímovaný, akože seš mím? Aj. Takže volá sa to mím, ne? Jo, myslím, že jo. No, by sme sa povedali... Počkaj, to sečte, mem. Zmemeovaný, mem. To je normálne nejak slovníku, ne? Mem? Mem. Nebo je vypatlanej mem. Chief Keef vydal nový klip Rollings on TV. A my by sme vám ho radi pustili, ale vlastne ani ne. My tu nechceme púšťať skurveného Chief Keefa, ktorý si nedovolil prísť na našu party, na náš hip-hop camp. My sme ho tu všetci očakávali. Nič, Johnny to povie za mňa, že jak to cíti, lebo toto je proste, to je nepriateľné. Sú to úplne diebáci a my sme si to zlízli, chápeš? Je tu Ricky, je tu Čistý, Slipo, Rytmus, Aleš. Je tu hajtko, sme tu všetci do piče, tu s vami. Bavíme sa dva dni a buzeráti si nedovolá prísť. Prečo? Nejnovější indie hra jménem Untitled Goose Game vyjde na Nintendo Switch. Určite hrajte. Tak odhusme pryč a rovnou můžeme skočit k rybkám. Tekaši 69 nějak tancoval na Mácháči nebo něco takového, jsem ho tam viděl, jak se tam brouzdal v té kaluži. Takže vypadá to, že až přestane být SoundCloud rapper, tak bude Aquabella. Najnovší diel One Day Weed na kanáli Fuck Them je už s etablovanou celebritou, s vlogerom a moderátorom Saifom. Každopádne, keby ste chceli The Mac One Day Weed, tak spamujte spamujte Jakšové DM-ky a píšte mu tam, že to proste hrozne chcete a že sa to musí stať. Podľa mňa, keď ich takých 100 dostane, tak možno na tým začne rozmýšľať, že ty vole, že aj nejaký špatný nápad ten Mac, to sú dobrí kluci, s nima One Day, to bude ešte jedno zábava. Je to problematické. Sorry, musím zaparkovať. Nie je to jednoduché byť slávny. Kluci z českého Vortexu vyspovídali vývojáře nejočekávanější hry roku 2017, a to Cyberpunk 2077. It's a luxury, it's largely a trade area where you can basically buy anything, see anything, talk to people. A z této hry jsme dostali konečně i ukázku samotného gameplaye. Gleb v aute freestyloval, ale do boombapového beatu. What name? Cringe of Forgan. Pesika, ha, sample stará kika, ha, Berlin metro šita, ha, Barcelona tripa, ha, zpomalený krok, ha, Amsterdam maloť, ha, v Kodani dopijam šot, v Kodani dopijam šot. Fuck Them překonal na YouTube hranici 1 000 000 odběratelů a posílají nám za odměnu poslední díl vlogu z Domination Tour od Tekašiho. Tentokrát tam máme možnost vidět pražskou a bratislavskou zastávku, čiže pro nás velice blízká záležitost. New York is where I was born. The Slovakia and the people who been at my show last year know that Slovakia is my home. Tak všem těm, kterým chybí ikonický duo Homera a Doma, se můžete teď vrátit zpátky do zlatých časů, kde mu ukáže svých 120 párů sneakers. A víc. A ty nový čtvrtě, že začali? Jo. Ty čítem tak? Jo. Tak si to do piči, kamoš, to si môžem zobrať toto, keď chcem tenký jazyk, ne? A má aj tej nový gumu vôbec tam, na tom jazyku? Neviem. Maker TC poslal na YouTube pár videí z hip-hop campu, napríklad Young MA, Kontrafakt tam natočil, ale má tam aj druhú najlepšiu show na celom kempe, Suicide Boys. Samozrejme, keby ste nevedeli, tá prvá bola Showcase The Mac Tonight v Edict Hangare.
Non-stop nám píšete, aby jsme podpořili nějaký začínající umělce, nějaký interprety, tak dneska ráno mi zrovna přišla do zprávy jedna taková nová písnička. Je to Jakobe, Zůstaň. OK lidi, tak ti moc děkujeme, že jste sledovali tyhle News from the Streets. Prázdniny končí, ale pro Homera ještě ne. A pokud se s ním chcete pořádně rozloučit, tak přijďte v pátek do Chapeau Rouge. Summer is over, zrovna akcia tam je, takže... Jo, ještě, ty jsi jeden z těch hlavních jako interpretů, ne? Hlavní! Škare, takže tam musíte přijít, tyhle, podpořit ho. Budeme hrát čistou anglický set, že? Yes, protože na československé tracky. Bude dobré. Každopádně, příští týden začíná škola, a aby toho nebylo málo, tak my s Homerem budeme zase v pátek hrát. Já jdu na YouTube, aby na to zabudli a ty baže. Ale no, pokud byste chtěli ten školní rok začít nějak normálně, tak 7. tudíž v pátek hrajeme tady s Homerem v Rock Cafe. Yes. PTK tour začíná. Bude to dobrý, bude tam Schizo, bude tam Darwin. Na další den je v Hradci, kde já hrám. Tam hraješ ty, já tam teda nebudu. Já zase potom někde na já pak zase v Liberci, no, o týden později. A tak různě se prostřídáme a budeme mít tour, takže... Takže piatok Chapo, budoucí piatok PTK tour. Přesně tak, začíná to a já jdu pryč. Ticho do piče. Jdu pryč, vidíme se zase za týden v pondělí. Jo.